Dzień dobry państwu. Ja vás vítám v krásné Polsce. No ja sme v Polsku, sme v městečku, malebný městečko Zakopane. Je to druhá strana slovenskej hranic, vlastně Vysoký Tatry, ale z polské strany. Možná se ptáte, co tady dělám, no. Já jsem se sem docela těšil, protože mám tady kamarádku, takovou lepší kamarádku. Párkrát jsme spolu, no co, párkrát. Prostě lepší kamarádka. Tady v Polsku se to řekne kochanka. No, já jsem ji poznal v Čechách. Byla tam na výletě v Praze a já jsem jí řekl na ulici, paněnka má pěkné zombky. Už byla moje. Jak slyšela mateřštinu, to víš, to s každou zalomcuje. Jsem tady v Zakopanem. Úplně vyndanej, kopu tady takovou díru, hned vám řeknu proč, k tomu se samozřejmě dostaneme. Problémy cestou do Polska byly už s dopravou, jednak ve vlaku, v Českém Těšíně měl 2 hodiny zpoždění, tak to tam hlásili na nádraží a frér, co se mnou seděl v kupé, říká, pan šuka meškáně? A říkám, ne, pan mešká šukaně, takže s kochánkou jsme se nepotkali, všechno bylo v kýblu. Další problém. Dal jsem si zmrzlinku, ale já si odfrknu, já vám to dopovím. No, jenže to zase nedostanu prachy, jo. Nic, já pojedu dál. Dal jsem si zmrzlinu lody, dostal jsem z toho nějaký žaludeční křeče, tak jsem skončil na pohotovosti a říkám, že mě bolí valbřich, tak mě odvezli do města, který se tak normálně jmenuje. To bych se zabil. Tak jsem si půjčil auto, to se mi vysypalo. Přijel jsem do servisu, říkám, v samochodu nemám pedál. Tak mě nakopali do dupy, to znamená do prdele, protože to znamená, v automobilu nemám homosexuála. Já totiž myslel, že polsky umím, jo. No prd, já jsem si ty slova vymýšlel. Pak bacha, co v Polsku pijete. Oni mají to žrádlo na pytel, ale mají tady 3 druhy vody. Mají tady vodu na myči, potom vodu na piči a nakonec vodu na myči piči. Slovíčka. Důležitý. Fronta v obchodě. Pán za pana by neviděl na pana. Polský salám. Polská kielbasa. Posypová sůl. Sol drogová. Výborný. Tchýně. Baba přebytečná. Krysa, gangsterka na lovi. Homosexuál hovorově. Labužník prdelovi. Možná si říkáte, že ty slova spolu nesouvisejí. Ale já jsem stál ve frontě, to znamená pan za pana by neviděl pana, abych zkontroloval kvalitu potravin, hlavně polská kielbasa. Přede mnou byla baba přebytečná, podběh jí tam takhle gangsterka na lovi, ona řezníkovi vynadala do labužníka prdelověgo, tak ji poslal do dupy, do prdele. No ale jak jsem stál pan za pana by neviděl pana, panův bylo 34, tak mi jeden z nich šlohnul šrajtofli. Já jsem skončil bez peněz. Takže jsem tady v Zakopanem a kopu výkop, abych měl prachy aspoň na vlak domů. Taky jsem si mohl vydělávat jako labužník prdelovi, ale na to nemám valbřich. Tak se mrkneme, tam pojedem příště. Kurva, přeprašám panstva za břitké slova, ale necháme se radši překvapit.